začátku jsme šli do zápasu, že jsme jako neviděli, co očekávat, protože když jsme hráli minule s Finskem, tak to jsme nějak moc nehráli moc dobře, ale teď ten zápas jsme začali úplně odznova, věřili jsme si a když jsme hnedka tak prvních 10 minut, jsme na ně vlítli a viděli jsme, co děláme, tak hnedka se nám zvedlo sebevědomí a hráli jsme se svůj hokej a bylo dobré, že jsme z začátku na ně vlítli a viděli jsme, co si máme hrát, i když někde to tam jakoby stalo, že jsme jakoby zaspali, ale hráli jsme zpátky dobře, takže to bylo dobrý. Tak určitě výborný, že jo, protože výhra, první výhra, Švédky, těžký soupeř a my tady víme, ty soupeře jsou těžký všechny, takže holky jsme nabádali už i v tréninku, že musíme hrát odpovědně a ta třetí třetina dokázala to, že umíme hrát dobrý hokej, organizovaný hokej a že ty chyby, které tam pramenily z těch dvou gólů během těch tří minut, které jsme dostali, tak jsme byli schopni napravit a super, výborný. Čemu jste nabádal hráčky po těch dvou gólech? No, určitě do klidu, že jo, protože my jsme trošku přestali hrát to, co jsem rád, my jsme se možná malinko báli za to výsledku 2-0, že dostaneme gól a dostali jsme jeden druhý, takže jsem říkal nic, hrajeme, je to 0-0, máme ještě mraky času a zaplat pambu, že nám tam padl třetí a pak jsme to uhlídali. No.